Představte si třídu plnou dětí. V průměru 16 z nich zažije aspoň jednu životní událost, která může vést k traumatu. Domácí násilí, zneužívání drog a alkoholu, duševní onemocnění v rodině, rozvod rodičů. Právě trauma z dětství bývá příčinou mnoha potíží v pozdějším věku, jako třeba obezity, závislosti, ale také vztahových problémů či dokonce pokusů o sebevraždu. Proto je důležité ohrožené děti včas odhalit a podat jim pomocnou ruku. Proč vám to říkám? Jmenuji se Marek Němec a jsem průvodcem online kurzu, který může zlepšit dětské životy. Chtěli byste pomoci dětem, kterým hrozí, že jejich život negativně ovlivní trauma? Potřebujete jednoduchý nástroj, který vám s identifikací ohrožených dětí pomůže? Pak si projděte náš online kurz Jak identifikovat ohrožené dítě. Je zcela zdarma a zabere vám pouhou hodinu. Včasnou pomocí ohroženým dětem zvýšíte jejich šanci na spokojený a naplněný život v dospělosti. Klikněte na odkaz a pojďte se mnou naučit, jak ohroženým dětem pomáhat.